Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska to bude video tak nějak kompletně o Euroně. Budu vám tady ukazovat, co jsem si objednala a pak ještě takový jeden obří balík ze spolupráce, takže na to se teďka můžete těšit. Víte, že už jsem nějaký produkty od Eurony zkoušela a ty, co jsem měla, tak mi vyhovovaly. Postupem času jsem koukala na nějaké příspěvky na Instagramu takhle o Euroně a o těch produktech a jak fungují a tak. A právě se mi zalíbilo několik věcí, které bych chtěla taky v budoucnu vyzkoušet. No a furt jsem jako se tak jako k tomu nemohla dokopat, abych si konečně už něco objednala. Hlavně to, na co jsem prostě strašně moc koukala a už jsem to chtěla pořádně jako vyzkoušet. No a když jsem viděla, že naše známá Marťa právě začala takhle podnikat s Euronou, nebo podnikat, nevím, jestli je to správný termín, no prostě dělá Euronu, tak už podle jejich příspěvku tak se říká, jo, tak použiju její heslo a budu objednávat takhle jakoby přes ní. No, a navíc dává na Instagram strašně pěkný i příspěvky, jak který produkt třeba funguje, dává tam dobrý rady, tipy. Takže to je úplně super. Má teda stránky na Instagramu Uklid na klid. Napíšu vám odkaz nebo Instagramový jméno teda dolů do popisku pod video. Ať se můžete teda podívat na její profil taky. Tohle je její profil. Je strašně milá, ochotná, fakt ze vším pomůže, poradí, takže to je taky dobrý. No a já jsem měla teda vyhlídnutých několik věcí, které si chci objednat určitě, takže jsem udělala takovou velkou objednávku takových jako podle mě základních věcí, které určitě využiju a vím, že doma potřebuju, protože vím, že fungují a chtěla jsem to právě zkusit i doma, jestli opravdu budou fungovat tak, jak slibujou nebo jak jsem všude viděla. A tím mě teda nic nesklamalo. Jako první tady mám speciální mýdlo na ovoce a zeleninu. To jsem si říkala, že by mohlo být super, protože jak víme, na všem ovoci, na zelenině je takovej nehezký povlak z různých tady těch hnojiv a tady těch pesticidů a tady všeho možného výfukových plynů a tak. No a tohle toto všechno vlastně odstraní a zůstane vám jenom ta zdravá složka, nebo aspoň ten zdravý povrch té zeleniny, ovoce a je to fakt čistý, bez té špíny z ovzduší a ze všeho možného, co na to bylo použitý. Viděla jsem, že to fakt funguje, zatím jsem to zkoušela na hroznový víno, který bylo takový matný, pořádně jako nešlo umýt. No a chvilku jsem to nechala na tom působit, pak jsem to opláchla vodou a bylo to krásně takový lesklý, hned to vypadalo chutnějc teda i než předtím. Takže tohle si myslím, že je určitě super, pokud se chcete zbavit tady těch nánosů na zelenině ovoci. Takže jenom ku zdraví, doby. Pak věc, kterou strašně jako dlouho odkládám vždycky, protože mě to strašně nebaví a je to strašně zdlouhavý, je odmražování mražáku. A narazila jsem tam na tohohle pomocníka a je to jako takový rozmražovač, odmrazovač, pardon. Taky to říkáte mražák nebo mrazák. U nás jsem vždycky říkala prostě mražák, u nás mražíme. Takže tohle je odmražovač do ledničky a mražáku. No mělo by to urychlit vlastně tání toho ledu, té krusty, co máte v mrazáku. No. Takže uvidíme, jak to bude fungovat, to jsem teda ještě nestihla vyzkoušet, ale chystám se na to, pořád to odkládám, protože to fakt nemám ráda. Takže uvidíme, třeba mě tenhle ten přípravek jako donutí to dělat častěji, než jako se mi nedaří zasunout čuplík. Jo, měla bych se stydět, měla bych to dělat častěji, ale fakt mě to nebaví. Tak třeba s tímhle to bude lepší. Co jsem potřebovala jako sůl, je tady tenhle ten gel na rez a vodní kámen. Chtěla jsem to hlavně do koupelny, protože ta baterie ta trpí, nemám to jako z toho čím dostat. Prostě i když to drhnu, nikdy se to neleskne, pořád tam je prostě ten vodní kámen na té baterii, už taky starší ta baterie, takže tak i vypadá. No ale teď už tak nevypadá, tohle to opravdu funguje úplně skvěle. Právě jsem to vyzkoušela na tu baterii, nanesla jsem to na to, nechala jsem to působit, pak jsem to jenom lehce otřela houbičkou, opláchla vodou a bylo to úplně jak nový, krásně lesklý, no to jsem čučela.
Pak jsem to použila ještě na vanu od sprchového koutu a tam se mi taky často usazoval právě takhle vodní kámen a už to vypadalo fakt hrozně, že už to bylo takový jako zažloutlý, takový kolo a ne se toho zbavit, čím mi tam to drhla, stejně to nebylo poznat, bylo to takový, fakt to bylo i takový hrubý, že se to nedalo prostě odstranit. No, dala jsem to tam na chvilku, pak jsem to umyla. Docela to pustilo, ale řekla jsem si, že to tam nechám nějak jako díl, takže jsem to tam nanesla, rozetřela jsem to, nechala jsem to tam do rána. No a ráno, prostě je to čistý, je to boží. Z toho mám fakt jako velkou radost, že jsem se toho zbavila. A hned je to tam prostě takový hezčí a už mě to tak neruší, protože jsem to tam vždycky viděla a hrozně mě to rozčilovalo. Tak teď už to tam není, takže úplně paráda. Takže tohle to rozhodně doporučuju i do kuchyně, super. Jako další tady mám spray, který by měl nějak redukovat zápach z koše odpadkovýho, protože mě hrozně rozčiluje, když vlastně tam něco začne smrdět třeba z předchozího dne. No a tohle to fakt docela dobře jako neutralizuje. Nastříkala jsem to tam a už necítíte ten zápach z toho koše, fakt to jako redukuje ten pach, to jsem ani nevěřila, že by to tak jako fungovalo, říkala, že to bude fungovat jenom tak na 5 minut, než to jako tam nastříkám a než to uschne, ale ne, fakt to funguje jako docela dlouho, na to, že je to jenom spray, ale je to fakt super, takže to pak už necítíte, co se z toho line, už se z toho nic neline, takže tohle paráda. Co jsem měla jako vzoreček a strašně mě to nadchlo, tak je kuchyňský čistič. To teda vypadá takhle. Na dřez mi nic jiného nefunguje tak skvěle jako tohle. Prostě na tom dřezu se mi furt usazuje, třeba když vyleju jako kafe, nebo tak prostě se tam dělají takový hnědý jako fleky, které mi pořádně nejdou vydrbat. Pořád se to do toho jakoby zažírá. No ale když na toho chvilku nanesu tohle, nechám to působit a pak to jenom tak jako lehce vydrbu, tak je to pryč a krásně se to leskne a ten dřez je jako novej. Takže tohoto rozhodně doporučuju. Pak už jsem to používala i na celou linku, protože jsem to postříkala, setřela a mám to tam čistý, voňavý, takže tohle je úžasný. No, jelikož to jsou koncentráty, tak právě z toho uděláte ještě mnohem víc toho produktu. Ředí se to teda vodou a k tomu mám teda ještě takhle vlastně spray, na který máte právě i takhle hezky znázorněno, v jakým poměru to třeba ředit. A funguje to super, takže na běžný použití do kuchyně je tohle fajn. Tohle byl můj další must have a je to bleaching agent, který se dá použít úplně na kde co možného. Když potřebujete odstranit nějakou skvrnu, hlavně třeba na bílém prádle, nebo na čemkoliv takhle bavlněným. Neskoušela jsem to na barevný, ale je to převážně právě na bílý. Nevím, co to udělá s barevným. Možná to zkusím na nějakým nechtěným kousku a uvidím, co to udělá, abych to třeba mohla používat i na jiný fleky, na jako jinak barevným prádle, než třeba jenom bílý. Tak uvidíme, co to udělá. Použila jsem to na chňapky. Bohužel tyhle materiály to asi úplně nepodporuje, spíš je to na bavlnu. A ty chňapky byly prostě nějaký umělý a ještě takový jako postříbření, vypadaly jak stříbrný. Já jsem je do toho dala a vytáhla jsem je bílý. Ještě teda pořád na nich zůstaly trochu ty jako zapečený fleky, takže už je vyhodím. Už jsem je chtěla vyhodit předtím, ale říkala jsem si, že ještě zkusím na ně tady toho agenta. Ale ne, staly se z nich bílý, já vám sem dám někam fotku. Že to je docela jako vtipný, co se mi s nima stalo, no, takže to na ty ne, na ty chňapky už to nepoužiju, ale použila jsem to na sprchovej závěs, který většině jakoby je takový jako špinavý od rzy a mýdla a všech tady těch usazenin, tak jsem to do toho namučila přes noc a taky to krásně pustilo. Potom jsem si to naředila, aktivovala jsem si to do rozprašovače a zkusila jsem to na spáry, taky pořád nám tam zatíká, pořád jak nemáme vlastně dveře od prchového koutu máme jenom závěs, tak nám to tam prostě stíká a mezi těma spárama zase to stejné, co se děje na tom závěsu, tak zase prostě rez a vodní kámen a takový prostě nějaký fujtajbl. Takže jsem to tím postříkala, ono to krásně vyšumělo, pak jsem to jenom setřela a bylo to čistý, takže jo, tohle je úplně nejlepší pomocník jako do domácnosti na něco špinavého. I třeba možná na plísně to je, nevím, to jsem ještě neskoušela. Ale mělo by to
krásně to bělí a čistí, takže má to všestranný využití. Pak tady mám dvě vonné sašetky a vzala jsem si je ve vůni Divine Thea. To je tohle a voní to naprosto luxusně. Tohle jsem dala ke vchodu na skříň a když se vejde právě do baráku, tak tam krásně jako cítím, je to taková jemná vůně, ale pak to provoní, jako nevěřila bych, že to fakt provoní. A ještě pořád to voní, už to tam mám asi týden a voní to fakt moc hezky. A druhou jsem si vzala jejich limitku na Tiela. A to je taky úplně úžasná vůně. To jsem právě chtěla zkusit, když jsem to u Marti viděla, že to voní po jablíčkách, tak jsem to právě chtěla zkusit, když to ještě měli. A fakt taková sladká jablíčková vůně, tak moc pěkná. Nevím, jestli ji ještě budu mít, fakt to byla limitka a nevím, jestli ji budu teda ještě prodávat. To teďka fakt nevím. Ale tohle je super. Toho jsem dala do koupelny a taky to tam krásně provonilo. No a v téhletý vůni jsem si vzala i prostředek na mytí nádobí. Fakt ho stačí úplně malinko, zase je to koncentrát, takže ho můžete ředit, ale já to používám prostě tak, jak to je, ale stačí fakt úplně takový malý, ani ne celá ta pumpička, fakt jenom lehce stlačím úplně takovou maličkou kapičku a fakt to úplně pění, celá houbička pění, takže krásně to i odmastí, krásně to umeje, takže tohle to určitě doporučuji na nádobí, vydrží to strašně dlouho, protože toho fakt potřebujete jenom maličko a zase ta vůně je naprosto božská. A nedráždí to vůbec ruce, takže to jsem taky jenom ráda, že v zimě teďka trpijou koreště, když je furt dezinfikujeme, umýváme často, tak teďka trpijou. Tohle naštěstí je fajn. No a jako poslední jsem tady zkusila dát přírodní hnojivo. Je to na všechno, na ovoce, na zeleninu, na kytky, na cokoliv. Takže to určitě vyzkouším, jak teďka na jaře přesadím kytky, dám jim chvilku pauzičku asi 14 dní. A pak je zkusím pohnojit tady tím hnojivem a uvidíme, jak se jim bude dařit, jestli to bude lepší, jestli budou oky třeba zelenější, jestli vyraší nový lístky a tak. Uvidíme, co to udělá, jestli to bude nějaká jako změna. A zkusím to pak použít v létě i na zeleninu, jestli to bude mít taky nějaký vliv, takže na to se taky těším, že tady všechno tak ozdravím. Tu vegetaci doma. Pak jsem v rámci první objednávky k tomu dostala i takhle krásně zabalený katalog, kde krásně vidíte právě i ty věci, co tam mají všechno a jejich využití, jak je správně třeba použít takový typy, rady, takže taky super. No a jelikož jsem použila Marti heslo pro hosta, tak jsem rovnou nakupovala vlastně bez 20% marže. Takže mě tahle ta objednávka poměrně, jako řekla bych, dost věcí, tak mě vyšla na 1341 korun, což je úplně super, jako na to, že ty výrobky fakt jsou spolehlivý, fungujou a jsou ekologický a jsou za úplně super cenu. Paráda. Takže co víc si člověk může přát. No a pak tady mám teda balíček od Marti. Já jsem ji právě hned, jak jsem si objednala, než jsem si objednala, tak jsem jí napsala, že si právě chci objednat, že jsem se k tomu konečně dokopala. No, ona mi pak nabídla právě spolupráci, že mi taky chtěla napsat. No, tak jsme se krásně takhle jako doplnili. A domluvili jsme se tam na spolupráci. Prvně mi chtěla jakoby za sebe poslat ten balíček, co jsem si už jako objednala. Já jsem říkala, ne, že to už ať nechá bejt, ale že mi může poslat třeba nějaký jako věci, co sama vybere. A něco jiného, než mám třeba v té objednávce, abych zase vyzkoušela něco nového. No, takže mi poslala takovýhle obří balík, je to větší balík, než jako jsem si objednala já. Se zbláznila. Hlavně těžkej teda. Takže takovýhle obří balík mi poslala. Takže jsem zvědavá, co v tom vlastně mám. Vůbec nevím. Otvírám. No teda, tam toho je. Vidíte, že tam toho je fakt jako hodně. No tak jo, jdeme na to. Je tam toho fakt hodně, jako fakt. Tak, vytahuju. To vypadá jako Avivash. Avivash a kondicionér, dlouhotrvající vůně s obsahem aloe vera, antistatické účinky, měkkost, usnadnění žehlení, prostředek přidejte do posledního máchání, neaplikujte přímo na prádlo. A tohle je teda ve vůni Sandonorico. A Avivash jsem žádnou ještě neskoušela, tak jsem teda zvědavá.
taková jemná vůně. Ježiš, něco mi to hrozně připomíná, takový něco tropického nebo něco takového, nevím. Strašně příjemná vůně. Mě to něco připomíná, vůbec nedokážu to přirovnat k čemu, ale voní to naprosto nádherně. Takže na to jsem hodně zvědavá. Na první jsem ještě nic neměla. No a pak tady mám další avivář a tohle je ve vůni Apricot Fairy. Jsou takový zajímavý vůni, že to není jako vyloženě něco, co hned si víte, jak to voní, ale že to je takový jako tajuplný. Že to je takový originální. Tady tam mi přijde taková jako svěžejší, taková jakoby do kyselé, do citrusova. To taky voní moc pěkně. O, ano. Oblíbená vůně, další avivář na Tiela. Tak na to se těším jako obzvlášť, protože vím, jak krásně právě voní i ta sašetka, i vůbec právě ten saponát na nádobí, tak voní úplně božsky, i když to jenom třeba kápnete do hrnce, abyste si ho odmočili, tak to provoní kuchyň. Tak asi tohle to provoní ještě jako prádlo, tak už se těším na praní. To voní ještě než to ostatní. Tak to je nádhera, to je nádhera. Tak tady mám prací prostředek na tmavé a černé prádlo, tak to se hodí vždycky. Tak to bude taky fajn. Musím očuchat, to já jsem na to uchyl, všechno musí vonět. No, to voní moc hezky. Ježiš, mě to připomíná něco z pouti. Normálně mě to teďka úplně připomnělo, když jsem si na pouti kupovala ze střelnice třeba růži, když jsem si ji vystřelila, tak taková ta vůně, co se na to stříkala. Nevím, to mě teďka úplně se vybavilo. Tak jako taková hezká vzpomínka na dětství, nevím, no. To jsem si na to teďka vzpomněla, voní to moc hezky. Tohle jsem taky chtěla zkusit, je tady parfém do vysavače. Myslím, jestli to říkám dobře, tak se to nasype na zem, vysaje se to a pak to právě krásně voní z toho sáčku. Tak při tom vysávání, tak to musí být super. Ono se zatahuje, já na to špatně vidím. Přesně tak. A vydrží to v tom vonět. Při každý vyměnění sáčku asi tak třeba tak dlouho to vydrží. By mohlo být fajn. I voně to tam takhle. Já jsem marná a neumím to otevřít. To voní dokonale. Ježíš Maria, jak nějaký cukrový. Úplně sladká. Co mi to připomíná za jídlo? Zase. Nějaký vzpomínky. Něco. Kokos, karamel. Nemůžu se vzpomenout. Pohádka Vánoc se to jmenuje. Ježíš, to je dokonalá vůně. Ale jako extrémně dokonalá. To bych mohla fetovat furt. Jo, tohle bude dlouhé stříhání. Myslím, že bude tma, než to dotočím. Super. No, měsíc vylez. Pak tady mám univerzální čistič, zvoní Black Grape. Jo, to hroznový víno jsem právě měla ve verzi toho saponátu na nádobí a vonilo to úžasně, takže vím, že tohle mi určitě bude vyhovovat. Jo, to je strašně příjemná vůně, prostě hrozný. Tuhle vůni určitě doporučuji, ta voní moc pěkně. Ježiš, já teďka úplně myslím na to, na ten parfém do vysavače. Můžu se v tom vykoupat, hrozně hezky to voní. A to se v téhle době rozhodně hodí. Mám tady nějaký covidor dezinfekce na ruce. Nebo asi celkově kam chcete, že jo? Je to na ruce i na povrchy, takže takový všestranný prostředek. To se teďka určitě hodí. Pak tady mám čistič toalet s vůní Float Ice. A u tohle jsem, myslím, četla, nevím, jestli to dělají všechny nebo jenom některý vůně, asi jakýkoliv, že právě tohle to funguje skvěle na vybělení spar, třeba v koupelně, mezi dlaždičkama, tak takový tip pro vás. Já jsem právě na to taky koukala, že by to tak hezky jako vyčistilo, ale my nemáme nikde bílý spáry, my máme prostě tmavý, takže to vypadá špinavě, přitom nejsou.
No, takže kdybychom měli bílý, určitě bych to na to použila. A myslím, že už z toho cítím, jak hezky to voní. Já už to cítím přesto, fakt hezky to voní. A není to vyloženě záchodová vůně, taková fakt příjemná. Tady toho je. Jako další tady mám čistič koupelny. Tak na to jsem taky zvědavá, jestli to hezky vyčistí. Já jsem spíš vždycky zvyklá na takový ty jako čistící písky, tak někdy si nemůžu zvyknout na nějaký jako spray na to čištění prostě umyvadla a toho sprchového kohoutu. Tak uvidíme, jestli se na to zvyknu, jestli mi to bude vyhovovat, jestli se to bude potom lesknout. Já potřebuji prostě něco, aby se to pak lesklo. Tak jestli to bude dělat, tak budu jenom šťastná. I na kachličky a tak. A já už vám to asi trošku zesvětlím, protože už fakt to nevidím. Tak, jsme si přidali světlo. O, ano. Tak toho mám taky radost. A mýdlo na ruce zase v té limitce natyjela. Tak na to se těším hodně. To bude krásně vonět ručičky. Super. Já už fakt na to nevidím, víte? Já se to natáčím trošku k tomu světlu. Ono to takhle fakt nevypadá, že je tma, ale fakt už na to nevidím. A když se rozsvítím, tak tady je zrovna jenom žárovka, tak to asi neuvidím nic. No, tak musíme to rychle dotočit. Pak tady mám prostorový aromatikum, zase z vůní hroznu. Tak to hned vyzkoušíme. Musím dát ten spray, aby se to nestříklo do obličeje. Je, to voní nádherně, úplně božsky. O, můj oblíbenec, to doma mám a už mi to dochází, takže na další sezonu grilování se tohleto rozhodně hodí. A je to čistič grilu a trouby. Čistič grilu a trouby. A to funguje naprosto dokonale, to používám právě jak na troubu, tak i na rošt z grilu a krásně to pustí, všechno to pustí, necháte to působit a pak už to jenom setřete, nemusíte to drbat 2 hodiny. Takže tohleto rozhodně doporučuju. Tohle se taky bude hodit, může mi to třeba v takovým běžným provozu nahradit třeba ten proti rzu a vodnímu kameni, nebo spíš proti rzi jenom a vůbec na leštění tady těch povrchů. Je to teda čistič nerezových povrchů, takže si myslím, že zrovna na ten dřez a na baterie to bude super. Uvidíme, jak to bude fungovat, jak to bude čistit. Ve stejné vůni, jako je ta jedna a vyváž, tak mám tady zase tekuté mýdlo. A vypadá takhle. Jo, to voní moc hezky. Ale na tu natyjelu to nemá. To voní fakt dokonale. A ještě tady mám univerzál, taky zvoní natyjela, takže na to se fakt těším. To můžu uklízet do aleluja s tímhletím. Si myslím, že mám tak zásobu na 2 roky. Si myslím, že protože fakt stačí všeho jako strašná troška, tak to vydrží opravdu dlouho. Jo. Tak tady to vůně fakt miluju. Jo, tady hledám příslušenství k tomuhle. Je tady WC gel, který se aplikuje tady do toho košíčku. A tohle je zvůní svitr. To voní hezky, takový fakt svěží. Jo, tak to se těším, že vyzkouším. Já už se fakt musím rozsvítit, já na to absolutně nevidím. No, to se teďka teda omlouvám, to světlo bude asi ohavný. Bohužel, ale no, nepřízeň počasí zimního období spíš. No, takže se omlouvám, jsem to vydrží do konce videa. Jako další tedy mám balzám na rty. Zvědavá. Mají právě i kosmetiku takhle, pečující. To hned vyzkoušíme. Má to takovou jemnou vůni. A není to takový to klouzavý, ale takový hutnější právě. Že to krásně hydratuje ty rty. Tak to je boží.
To je hodně příjemný. Uh-huh. Pak je tady koupelová sůl z řady Anemite. My teda nemáme vanu, no, takže tohle úplně asi jako nevyužiju. Ježiš, to voní. Ale mohla bych si v tom dělat takový jako lázně na nohy jedině. Takhle bych to mohla asi využít, protože vanu bohužel nemáme, ale hned bych to použila. Asi musím jít k našim a použít vanu tam, protože bych tohle opravdu ráda zkusila. To voní úplně dokonale. Že koupilová sůl. A myslím, že možná pak pověnuju mamce. Ta z toho asi bude mít větší radost. Já to mám radost, ale nemám to jak použít, bohužel. No, takže se asi podělím nějak s mamkou. Pak je tady rybí konzerva pro domácí mazlíčky. Je tam právě losos. A je v tom 30,2 gramů bílkovin, tak to je paráda. To je kvalitní. Uhum. Tak to bude mít i Minka radost, ta se potom utluče. A pak další super věc, tady je velká houbička. Vypadá to trošku jako nano, nebo možná ne nano, nevím, píšu prostě houbička bílá, velká. Tak ta bude super právě na takovýto drhnutí všeho možného. Tak s tím mám taky radost. Tak tady mám odměrky od Marti. Tady na všechno to možný. Tak všechny možný tady ty ještě nádobky, třeba na ředění těch univerzálů právě. A dá se to pak použít třeba i na prach, na cokoliv, na čištění. Můžete si to naředit podle libosti a ke všemu jsou právě takhle ještě tady ty spreje. Takhle zvlášť. A poslední věc, který jsem si málem nevšimla, protože tady byla hodně jako u mě. Ještě vzkaz od Marti. Ahoj Luci, posílám ti pár mých oblíbených produktů na vyzkoušení. Věřím, že si Euronu oblíbíš stejně. Jako já. Snad jsem vybrala dobře, měj se krásně a moc pozdravuj Toma. Papa Matěj. Tak, ona strašně krásně píše, to je úplně dokonalý písmo. Ještě mi tady dala takhle balíček. A toho už toho cítím, je to SOS spray, přírodní aromatikum na volný dech. A já už toho cítím, jako úplně to je takový svěží. A to poslala jako odměnu za lednové akce, co měla, právě objednávka nad 60 bodů. A je to vhodný příjemně na chlazení bolestí hlavy a říká, že ho říká do prostoru a příjemně aplikuje přímo na polštář. A při dýchacích obtížích se klidně může aplikovat přímo na roušku. Tak to si dokážu představit, že to krásně jako dýchám, tak to je určitě příjemný. A působí jako prevence při virozách, má antiseptický účinky, takže úplně paráda. O, tak to je hodně svěží. No tak teď se dejchá úplně božsky. Tak to bude asi můj pomocníček. A právě to zkusím třeba při bolesti hlavy, asi to pomůže. Je, teď to úplně vypálilo nosní dírky. Fakt to krásně protáhne, fakt hodně hezky. Tady je nějaká brožurka takhle o ekologickém praní, že právě v běžných prášcích jsou nějaký plnidla, jako rozemletá křída a takový prostě blbosti, které tam být nemusí. Tady toho prášku na praní nebo gelu právě stačí o mnoho míň než klasický gelu. Jsou tady i nějaký čističe, pračky, všechno možný. Pak ještě něco o tom spreji. No tak ale teďka se mi dejchá úplně brutálně božsky. Tak tohle už je teda celá tahleta zásilka. Martě, moc ti děkuji, že jsi mi teda toho poslala tolik, jako fakt jako moc si toho poslala. Mám z toho strašnou radost, fakt moc děkuji, že jsem tomu, že to můžu teda všechno jako takhle vyzkoušet. A opravdu jako mám zásoby na hodně dlouho a už teď jako při pár výrobcích vím, že jako asi s tím budu pokračovat, protože jsem z toho nadšená a fakt to čistí božsky a navíc je to ekologicky šetrný, takže v přírodě a to je myslím super. Kdyby to nefungovalo, tak řeknu, tak je to takový na prd, ale když to funguje a ještě je to ekologicky, tak
To je přece super. Tak já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Já bych třeba pak do budoucna chtěla natočit nějaký jako uklidový video, třeba, nevím, jestli po místnostech, třeba natočit, jak, co všechno používám třeba v dané místnosti, oblíbené produkty a tak. Jak to třeba funguje. A tak, až to pořádně teda jako vozkouším, co všechno jako s tím funguje, co se nejlíp, čím vyčistí a tak. Tak jestli by vás takový video třeba zajímalo, nějaký uklidový, nebo klidně mi napište tipy, jaký uklidový, nebo jaký typ videa takhle třeba uklidovýho by vás zajímal. Ráda si takhle rozšířím obzory a třeba bych vám pak natočila, co byste rádi viděli. Tak, já doufám, že se vám video teda líbilo. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj!